protože dneska si natočíme takový video. Doufám, že se vám bude líbit aspoň trošičku, protože já vám chci ukázat. Za prvé, mám takový nápad, že bych mohla točit takovou sérii videí, které by se jmenovaly, jak tady můžete vidět, True Rave. Tohle je první díl a možná budou i další, podle toho, jak se vám to bude líbit a podle toho samozřejmě, jak bude času, ale samozřejmě tohle, kdyby se vám to líbilo, tak se to čas 100% dělám. Takže True Rave bude o tom, že já budu hrát různý servery. Nebudu hrát o single playeru, což je offline, protože prostě já na konci budu dát různý hodnocení. Samozřejmě na mě, na těch mých hodnoceních nějak extra nezáleží, ale nebudu to v každém díle, ale to samozřejmě kolik těch dílů bude, jak se vám to bude líbit, říkám, a když se vám to teda bude líbit, řekněme, že se vám to líbí, tak to prostě budu točit a vždycky třeba na konci, jak jsem trošičku nazvala, tak budu dávat různý hodnocení. V dnešním díle, což je první díl, nebudu ani až tak ukazovat nějaký server, protože vlastně je takový server, vlastně teda admin, kamarád, ten Sienze, on udělal takový placený server, což není přes zámky. Já vám teda když tak IP adresu na video. Zatím tam hrál tak přes, přihlásím jenom. Zatím tam hrál tak 5 až 6 lidí, myslím. Takže tam na tu dobu, co to vlastně je, což není nějak extra dlouho, takže tam těch lidí přišlo opravdu hodně. Samozřejmě tady tímhle s tím videem nechci nějak vás extra zvát na ten server, protože tam zatím není nic moc postaveného. Sakra, protože vlastně my jsme teda na Sionze, oni tam dávali pluginy, mám takový dojem a takové věci, takže on se mi to moc nestavil. Takže musím přihlásit. Ono se to strašně leguje, protože zase točím. No, tak no tak já teď asi kašlem, protože já teda mám trpělivost. Takže samozřejmě mám teda ty icony na video, některé video vás to vlastně nějakou třeba zvát, protože to tak není ještě udělání. Prostě samozřejmě pojďte tam, teď nejdem o tak rádi, akorát prostě, že tohle video nebude na způsob minulých, jo, jako pozvánku na servery a takové věci. Takže už můžete vidět, že se mi tam podařilo rozkliknout si ten řádek. Login time out, takový to možná budeme zkoušet. Takže pokud, což moc doufám, že se vám bude líbit